Hanacka Slavia, KM City, stadion Full House, chceme ten mili, s náma teď JS, nejsme 4, nabíhám dopředu Čuk, Woody, budoucí GOAT, KM Karuny, shoutout, Šimon Chvášť, GOAT je hráč, vyhrajem každou baráž. Kopu za Slávy, není to Praha, jebu na Spartu, ta je na mě drahá, jsem trý stoper, more a krámos, přes zubu dostaneš Mola Carlos, když naběhnu na hřiště hraju full time, Roberto Carlos, to je můj prime. Střílí se branky, lidi zas šílí, kopeme penaltu, ticho je chvíli, Surinek promění, kope pod Bingle, MSFL 23 winner, díky vám hoši za tyhle chvíle, kupujem dresy červeno-bílé. Můžu být striker anebo defender, střílím hattricky a řídím Range Rover, když naběhnu na hrot, padají góly, hodně se cítím v téhleté roli, udvotí kotníky s sanitkou domů, na kontě brzo 100 milionů.